Tak dobré ráno, rád vás vidím po krátké přestávce. Doufám, že jste si všichni umyli ruce, když jste sem přišli. Vím, že už jste to určitě od všech slyšeli, ale nejdůležitější protiepidemická opatření jsou jednak ochrana sama sebe, a to je umývání si rukou. Teď to vypadalo, že to všichni píšete, ale to už jste určitě slyšeli. Takže si umývejte ruce, když prostě přijdete z tramvaje nebo něco, první věc, umyjte si ruce, nešahejte si na obličeje, vím, že se to říká všude. A to druhý nejdůležitější opatření, dezinfekce jsou super, ale lepší je umýt si ruce mýdlem, je to mnohem účinnější. Druhá věc je, pokud máte jakýkoliv příznaky nějakého infektu respiračního, nechoďte do školy. Jo? Jedno, jestli jste testovaní, nejste testovaní, byli jste v Itálii, nebyli jste v Itálii. Nechoďte do školy, všechno ostatní se vyřeší, ale to je docela důležité opatření. Jo, takže myslím, že pomocí těchto dvou opatření zabráníme pandemii společně. Tak, to ale není téma dnešní přednášky. Dneškem začínáme v tom kurzu, který teď máte, který se týká signalizace mezi buňkami. Tak dneškem začínáme takový mini blok, který se bude zabývat signalizací v nervové tkáni, mezi nervovými buňkami. A protože ta signalizace je něčím samozřejmě velice podobná signalizaci mezi jinými typy buněk, ale v něčem se zase liší, tak jsme z toho udělali takový menší blok, kde se budeme postupně bavit o různých způsobech signalizace mezi nervovými buňkami. Máte nějaký dotaz? Ne. V té signalizaci mezi nervovými buňkami půjdeme možná v něčem do větší hloubky než u některých těch jiných signálních drah, o kterých jste se bavili doteď. Byť o některých z nich, které probíhají i mezi nervovými buňkami, už jste slyšeli, minimálně o některých těch signálních molekulách, ale půjdeme trošku hlouběji a ten důvod, proč půjdeme hlouběji, je ten, že velká část farmakologie, nejenom neurofarmakologie a nejenom psychofarmakologie, působí na signalizaci mezi nervovými buňkami. A nejenom nervovými buňkami, ale pomocí těch signálních molekul, které fungují mezi nervovými buňkami, i mezi třeba nervovými buňkami a jinými buňkami. To znamená, že si řekneme trošičku víc, abyste měli základ pro to, až ve třetím ročníku se budete učit farmakologii a potom ve vyšších ročnících neurologii, psychiatrii a tak podobně, internu, tak abyste trošičku věděli, jakým způsobem některé typy léků fungují. Takže to bude celý, to je náplň toho celého mini bloku. O čem se budeme bavit dneska, je poměrně obecně, jakým způsobem se v nervové tkáni přenáší informace. Zase spoustu těch věcí, o kterých dneska budeme mluvit, tak už jste slyšeli, takže to nebude nic úplně nového, ale doufám, že se nám pokusí, že se nám podaří to společně nějakým způsobem svázat dohromady nějakého celku, který dává smysl. Když se bavíme o nervové tkáni, o nervovém systému, tak víte, že se dělí u člověka, řekněme, že se dělí na centrální nervový systém a periferní nervový systém. Centrální nervový systém tam patří. Mozek míchá, dobře, sítnice je asi součást mozku, řekněme, ale OK. Takže mozek míchá a nějaké další věci, které k tomu patří. A periferní nervový systém jsou tedy periferní nervy. My se budeme bavit o principech, které z větší části budou zaměřovat na centrální nervový systém, ale oni plus minus platí i pro ten periferní systém a tam, kde jsou rozdíly, tak to zmíním. Jo? Takže hodně se budu zaměřovat na centrální nervový systém, ale většina těch věcí platí i pro periferní nervový systém. Když se bavíme o nervové tkáni, tak vy víte, že nervová tkáň se neskládá jenom z nervových buněk, čili z neuronů. Když se podíváme tady na centrální nervový systém, jsou tam nějaké jiné buňky? Jsou tam gliové buňky nějakých různých typů, to teď nemusíme zacházet do detailu. Jenom o těch glích, zvedněte ruku, jestli jste o nich slyšeli. Super. Jo. Jenom, že mám pocit, že se tady bavím s jedním člověkem, ale super. Slyšeli? Dobře. Když se podíváme na mozek, jaký je poměr té glie k neuronům nebo neuronům ke gliím? Čo je víc? Glí.
A kolikrát tak víc je glií? Zhruba 10x víc. Proč to zdůrazňuju? Nejenom proto, že to je takový jako hezká věc, kterou je prostě dobré vědět. Zdůrazňuju to proto, že i když z největší části se budeme bavit o signalizaci mezi nervovými buňkami, tak signalizace mezi nervovými buňkami a glií, respektive mezi gliovými buňkami mezi sebou, je patrně velice, velice důležitou součástí toho, jak centrální, jak třeba mozek funguje. Problém je v tom, že ta signalizace skrze glie je podstatně méně prozkoumaná. Takže o ní víme velmi málo a vůbec, téměř vůbec nevíme, jakou roli hrají v celkové té jako funkci mozku jakožto orgánu, to znamená v nějakém zpracování informací. Čili my víme jistě, že glie v tom nějakou roli hrají, ale nevíme úplně přesně jakou. Takže já občas něco o gliích řeknu, dneska v té přednášce rozhodně, ale jenom tím chci říct, že tady je ještě obrovské pole, které čeká taky na vás, aby se dostatečně prozkoumalo, abychom pochopili, co ty glie tam vlastně dělají. Bezva. Teď se podíváme na nervové buňky. Signalizace mezi nervovými buňkami, řekněme, nebo signalizace v nervových buňkách, abych to řekl ještě obecněji, probíhá pomocí dvou základních modalit, dvou základních způsobů. Modalit je asi nejlepší slovo, ale tušíte, co mám na mysli, jaké dva rozdílné způsoby přenášení informace? Jeden, ještě vám to možná přiblížím, jeden ten způsob se používá pro přenos informace v rámci jedné nervové buňky a ten druhý způsob se používá převážně při komunikaci mezi dvěma nervovými buňkami. Tušíte, o jakých modalitách mluvím? Tušíte? Tak někdo zkuste říct, o jakých si myslíte, že mluvím? Jakým způsobem, jakou modalitou se přenáší informace v rámci jedné nervové buňky? Právě že ne pomocí neurotransmiterů. Přenáší se elektricky. Jo? Přenáší se elektricky. Řekneme si za chviličku, i když zase spoustu těch věcí už jste slyšeli. Přenáší se elektricky pomocí nějakého pohybující se změny potenciálu. A řekneme si za chvilku, jak to funguje. Naopak mezi nervovými buňkami se používají signální molekuly, kterým říkáme neurotransmitery. Byť to označení neurotransmitery je samozřejmě trochu arbitrární. Jo? To znamená, signální molekula, která se používá mezi nervovými buňkami, tak se většinou jmenuje neurotransmiter, ale taky ne vždycky. Jo? Takže to, co si budeme říkat jako neurotransmitery, v jiném kontextu může fungovat jako hormon, nebo jako nějaký parakrinní působek, nebo něco dalšího. Jo? Tak jenom, abyste si nepředstavovali, že neurotransmitery je nějaká jasně definovaná skupina. Jo? V jiných kontextech můžou ty neurotransmitery fungovat jinak. A asi to víte, anebo to uvidíme v průběhu těch přednášek, kde si taky řekneme, jak ty neurotransmitery třeba fungují v jiných kontextech. Dobře, takže máme dvě základní modality. Jedna je ta elektrická, ta probíhá uvnitř, nebo v rámci jedné nervové buňky, a chemická, která probíhá mezi nimi. Možná už jste slyšeli, nebo uslyšíte, že existuje výjimka tady z tohohle jednoduchého modelu, a to je, že existují takzvané elektrické synapse. Slyšel někdo o elektrických synapsích? Zvedněte ruku. Jo, málo kdo. Elektrické synapse existují nepochybně. Svým principem jsou velmi jednoduché, je to v podstatě propojení dvou nervových buněk pomocí gap junctions, čili je to stejný model jako u jiných tkání, jako třeba u typicky... U čeho? Epitel není úplně dráždivá tkáň, takže jako... U myokardu, myslel jsem myokard, jo, klasicky interkalární disky, gap junctions a ty propojují elektricky ty buňky mezi sebou. Jo? Takže takhle nějak podobně fungují elektrické synapse. Nicméně zdá se, že u člověka elektrické synapse jsou v naprosté minoritě. Jsou jako, nechci říct nevýznamné, jsou samozřejmě významné tam, kde jsou, ale naprostá absolutní většina všech synapsí u člověka jsou chemické synapse. Jo? Takže existují, teď jsem vám v podstatě řekl všechno, co o nich potřebujete vědět, to znamená, je to propojení pomocí gap junctions mezi dvěma nervovými buňkami a víc už si o nich říkat nebudeme. Jo? A vrátíme se k tomu zjednodušenému modelu v rámci jedné buňky elektricky, mezi dvěma buňkami chemicky. Tak, když jsem mluvil o tom,
o tom, že to elektrické šíření informace funguje na principu nějaké pohybující se změny potenciálu, tak se zkusíme společně trošku vrátit zpátky možná do biofyziky, možná nadřív. Co to ten potenciál je, kde je v té nervové buňce, jakým způsobem se ustavuje a pak si řekneme o tom, jak se mění. Takže o jakém potenciálu mluvíme, když mluvíme o šíření informace pomocí změny elektrického potenciálu? Výborně, mluvíme o membránovém potenciálu a tady myslíme tedy buněčnou membránu. Jo? Takže membránový potenciál se nějakým způsobem mění. Jak je ten potenciál, jak to, že tam ten potenciál vůbec máme? Samozřejmě, říkám potenciál, tím myslím rozdíl potenciálu, ale tak to už víte. Jak se ustavuje, nebo jak si máme představit, že se tam ten potenciál ustaví? To platí pro všechny buňky, nejenom pro nové buňky. Ale... Dobře, takže ten důvod, proč tam máme rozdíl potenciálu, je, že máme rozdílné koncentrace venku, rozdílné koncentrace iontů, elektricky nabitých částic, venku a vevnitř. Jaké jsou ty hlavní ionty, které se liší ve své koncentraci venku a uvnitř? Zkusíme někde ze zadních hlavic, ze zadní půlky. Jaké jsou ty hlavní ionty? Ze zadních hlavic? Vy nejste zadní půlka. Super, tak. A jaký jsou ty rozdíly koncentrací teda? Nebo čeho je aspoň víc venku a čeho je víc vevnitř? Když už ne koncentrace. Stali tady z téhle půlky, tady jste z tohohle kvadrantu někdo. Čeho je víc vevnitř a čeho je víc venku? Teď nevidím, kdo mluví. Ano? Dobře, takže sodíku je víc venku, draslíku je víc vevnitř. Dobře, to je asi, možná u toho zůstaneme tady, u toho hlavního rozdílu, ale víte, že to je nějakým způsobem ještě trošičku komplikovanější. Dobře. Jak se tenhle ten rozdíl iontů, jak tenhle rozdíl iontů vznikne? Výborně, takže první zásadní podmínka je, že cytoplazmatická membrána, případně nějaké jiné membrány, jsou rozdílně propustné pro rozdílné ionty. Když se podíváme na klidovou membránu neuronů, klidová membrána, neprobíhá žádná změna potenciálu. Pro jaké ionty je ta membrána propustná a pro které je nepropustná? Minimálně teda z těch dvou draslík sodík. Ty ostatní nebudeme teď asi řešit. Pro draslík je částečně propustná a pro sodík je nepropustná. Výborně. Takže máme spoustu draslíku vevnitř, spoustu sodíku venku, relativně, a máme otevřené draslíkové kanály. Sodíkové kanály jsou zavřené. Co se bude dít v této situaci? A já vím, že tohle je opakování, takže jako pokud vám připadá, že to je nuda, tak si to stejně zopakujte. Co se bude dít? Máme polopropustnou membránu, která je propustná pro sodík, pro draslík, spoustu draslíku vevnitř, málo draslíku venku. Co se bude dít? Čistě fyzikálně, chemicky. Ještě jednou. Dobře, čili draslík se bude snažit dostávat z buňky ven. Když říkáme, bude se snažit dostávat z buňky ven, tak tím myslíme co? No, jako ten můj dotaz směřuje k tomu, jako ví ty draslíkové ionty, kam chtějí jít, nebo mají kompas. Ano? Kvůli koncentračnímu spádu? A kdo řekne tomu draslíkovému iontu, kde je koncentrační spád? Nebo jako, jaký je koncentrační? Jak se to dozví, ten draslík? Já vás vidím, ale ještě dávám šanci jiným lidem. Ano? Ano, probíhá to difúzí, jo? Čili je to pasivní transport, přesně tak. A proč to, ale proč ty ionty utíkají? Proč ty draslíkové ionty jdou ven a proč nejdou víc dovnitř? Není to kvůli osmotickému tlaku. A vysvětlete to? Výborně.
Všechny tady tyhle ty věci, jako je to kvůli gradientu a je to prostě tohle, ten jont neví nic, jo? Ten jont se pohybuje naprosto náhodně, ale čistě kvůli pravděpodobnosti, když je ho víc vevnitř a méně venku, tak je pravděpodobnější, že půjde zevnitř ven, než zvenku dovnitř. Jo? Jako nic složitějšího v tom není. Je to čistě prostě náhoda. Jo? Ale opravdu to potom působí to, že když máme nějaký koncentrační gradient, tak samozřejmě ty jonty půjdou potom v koncentračním gradientu. Jo? To je ten výsledek toho celého. Ale samozřejmě ten draslík, který je venku, ten draselný jont, klidně půjde dovnitř. Jo? Akorát celkově, když se na to podíváme, jo, jako ten, zatím tomu draslíku nic nebrání jít dovnitř i ven. Jo? To znamená, ten zvenku klidně půjde dovnitř. Akorát celkově jich víc půjde ven, pravděpodobně, pravděpodobnostně jich půjde celkově víc ven než dovnitř. Jo? Zase je to asi něco, co jste milionkrát slyšeli, ale tak stojí za to možná zopakovat, protože jsou to také základní principy. Výborně. Draselné jonty utíkají. Utečou všechny? Nebo kdy se to zastaví? Tak první návrh je, až se vyrovnají ty koncentrace. Super návrh, ale není to správná odpověď. Ono se to zastaví totiž dřív. Tak. Ano, ještě k tomu. Výborně, protože máte pravdu oba, protože ta membrána, jak jsme si řekli, je propustná pouze pro draselné jonty, ty jsou jediné, které můžou utíkat, tak se začne vytvářet potenciálový rozdíl. To znamená, že vnitřek buňky bude více negativní a vnějšek buňky bude více pozitivní. Jo? A v jednu chvíli to elektrické pole, které se vytvoří, začne, nebo respektive ono už od začátku, začne tahat ty draselné jonty zpátky dovnitř. Jo? Protože vnitřek je negativní, vnějšek je pozitivní, tak ten draselný jont, který po koncentračním spádu chce utíct pryč, tak proti němu začne působit reálná elektrická síla, která ho naopak začne tahat dovnitř. A v jednu chvíli se tyhle ty dvě síly, samozřejmě ta difúze není žádná síla, jo, ale můžeme si ji tak představit. Jo? Jo? Difúze, pravděpodobnost je tahá jakoby v úzovkách ven, což není pravda, že je tahá, jo, ale mají nějakou pravděpodobnost. A na druhou stranu je elektrická, naprosto reálná elektrická síla zase tahá dovnitř. A v jednu chvíli tyhle ty dvě síly se vyrovnají a v tu chvíli se ten tok, ten celkový tok draselných jontů zastaví. Ne samozřejmě reálně, on se nezastaví, oni furt budou utíkat sem a tam, ale už jich bude utíkat stejné množství dovnitř i ven. Jo? Tomuhle stavu se říká, nebo respektive tomu potenciálu, který tady, kdy se zastaví ten tok, se říká rovnovážný potenciál pro draslík. A věděli byste, kolik je? Při jakém napětí, při jakém rozdílu potenciálu se zastaví ten výtok draslíku tady v tom našem velmi zjednodušeném modelu? Ještě jedno. A když tak jenom vždycky mírně zvedněte ruku, protože je hrozně těžké zjistit. Ano? Je to minus 90 mV. Je to minus 90 mV. Proč vám říkám tady tohleto číslo? Prakticky řečeno, naše buňky se nemůžou dostat do negativnějšího potenciálu, než je minus 90 mV. Tam se to prostě zastaví. Jo? Tohle je, opakuju, tohle je relativně zjednodušený model, hrají tam samozřejmě roli nějaké další jonty, které to můžou mírně změnit, ale v podstatě tohle je náš limit, jak negativní může ta plazmatická membrána za těchto těch předpokladů se dostat. Za to už prostě ty jonty nebudou vytýkat ven. Jo? Dosáhne se rovnovážného potenciálu a dál negativně to nejde. Ale naopak můžeme tenhle ten potenciál, když se nastaví, klidový potenciál buněk, víte, jak se tak pohybuje normálně? Většina buněk nemá minus 90. To jsou fakt jako výjimky, že by měli takhle negativní potenciál. Většinou se to pohybuje tak mezi 60-80, řekněme. Jo? 60-80 je takové normální rozmezí těch potenciálů, membránových potenciálů buněk. Proč je to nižší? Je to nižší proto, že samozřejmě tenhle ten jednoduchý model, který jsem vám ukázal, neplatí u většiny buněk. Jsou tam
jiné permeability, hrají tam roli jiné jonty, které upraví ten klidový potenciál podle toho, jak ta buňka je nastavená. Každopádně ten tvrdý limit je minus 90 rovnovážní potenciál pro draslík a dál už to prostě nepůjde. Aspoň u většiny buně. Výborně. Tak, tím jsme si jenom řekli, jak se nastavuje ten klidový potenciál. Tohle je něco, o čem už jste slyšeli, všude možně. Dozvěděli jste se něco nového teďka? Zvedněte ruku, jestli jo, nebo nezvedejte ruku, jestli ne. Jo, aspoň, ok, dobrý, tak jsme to posunuli aspoň o kousek dál. Bezva. Teď si pojďme říct, jak se ten potenciál může změnit a jak pomocí změny toho potenciálu teda můžeme přenášet nějakou informaci. Když se podíváme na... Doufám, že jste nezvedli ruku jenom proto, abyste mi udělali radost, ale že jste se opravdu něco dozvěděli. Ale radost jste mi udělali, že jste se něco dozvěděli. Tak. Když se podíváme na takovou nějakou jako standardní, klasickou nervovou buňku, která má nějaké svoje části. Jaké části má klasická nervová buňka? Nebo možná všechny asi? Takže má tělo, nepochybně. Má axon, výborně. Kolik axonů má nervová buňka? Dobře. A má dendrity, výborně. Já vím, že jsou to trošku tlusté dendrity, ale... Aspoň se nám to bude líbit, aspoň to bude líbit. Výborně. Tyhle ty tři morfologické části nervové buňky, a samozřejmě vy víte, nebo budete vědět, že reálně ty tvary nervových buněk jsou všelijaké možné, ale tyhle ty tři morfologické části jsou taky tři rozdílné funkční části, nebo spíš dvě rozdílné funkční části. První funkční část té nervové buňky, která se chová při té přesunu informací, přenosu informací jinak, je tělo a dendrity. Čili tělo a dendrity mají nějaké elektrické vlastnosti a axon má úplně jiné elektrické vlastnosti. A šíření té informace se liší od dendritu a těla k axonu. Jo? To znamená, přenos je odlišný, poměrně zásadně odlišný. Řekneme si teď jak. Čili celá tahle ta nervová buňka má svůj nějaký potenciál, řekněme minus 70 mV, v závislosti na to, o jakou buňku se jedná. Tenhle ten klidový potenciál samozřejmě můžeme změnit pomocí různých signálních molekul. Při běžné organizaci nervového systému k té změně primárně dochází na dendritech, kam se připojují axony jiných nervových buněk. Může tam být jeden, může jich tam být tisíce. Jo? To není nic úplně nového. Co se tam děje na těch axodendritických spojeních? Dojde tam k vylití neurotransmiteru a o tom, co se tam přesně děje, jak se neurotransmiter vylévá a tak dále, si budeme říkat v druhé části přednášky a pak ještě asi v pěti dalších přednáškách. Takže to teď nechám stranou. A dojde tam k vylití neurotransmiteru. Ten neurotransmiter se naváže na svoje receptory a potom v závislosti na signální dráze toho daného receptoru, a o tom si budeme povídat asi ve dvou přednáškách, co se tam přesně děje, jak se to liší receptor od receptoru, tak v závislosti na té signální dráze nějak, přímo nebo nepřímo, naruší, změní ten potenciál. Jedna z možností je, že tu buňku nebo tu část té membrány bude depolarizovat, anebo ji může hyperpolarizovat. A nebo může udělat něco, co neudělá vůbec nic, ale to pak není moc zajímavé. Jakým způsobem může signální molekula depolarizovat membránu? Obecně. Otevření jontových kanálů, ale otevření libovolných jontových kanálů to nebude. Tak, ten základní způsob, jak depolarizovat membránu, je otevřít sodíkové kanály. Proč to vede k depolarizaci? Teď někdo tam zase ze zadního pravého kvadrantu, aspoň. Proč vede otevření sodíkových kanálů k depolarizaci buňky? K depolarizaci membrány, pardon. Tak, a proč tam jde? Proč ten sodík se bude snažit jít dovnitř? Super, protože ho tam míň, jo? A zase čistě jenom statisticky se bude snažit dovnitř. Já vím, že se vás ptám na jako strašně triviální věci, jo? Ale
někdy pak člověk zjistí, že ví detaily a nechápe ty základní. Jo? Takže proto pořád probírám tady ty základní věci. Výborně. Jo? Když se otevřou sodíkové kanály, sodík, protože je ho víc venku, míň vevnitř, tak bude mít tendenci statisticky jít dovnitř a protože nese pozitivní náboj, dojde k depolarizaci membrány. Jinými slovy, potenciál, ten klidový potenciál membrány se stane méně negativním, více pozitivním a to pak vede k nějakým dalším věcem. Výborně. Co může signální molekula udělat, aby naopak ten potenciál zvýšila, čili aby ho jako udělala více negativní, tak se otevřou třeba jaké kanály? Tak, můžou se otevřít chloridové kanály. A to funguje jak? Já to nevím, kdo to teďka tady řekl, ale... Jo, ty jsi to řekl, super, no. To funguje jak? Když se otevřou chloridové kanály, tak se stane co? Výborně. A proč? No, protože ještě tam mění, zároveň ty proteiny budou odpozorovat. To bych neřekl. Jo? To v tuto chvíli bych úplně nutně neřekl. Ale ano, budou prostě chloridové ionty, když otevřeme chloridové kanály u většiny buněk, tak začnou proudit dovnitř a protože nesou negativní náboj, tak ten potenciál se stane více negativní. Jo? Pozor, říkám vám jenom takovou předběžnou věc. Příští rok, když se budeme bavit o vnímání čichu, jak funguje čich, tak v čichových receptorech tohle funguje opačně, protože tam chloridové ionty tečou ven a způsobují depolarizaci membrány. Je tam taková veliká výjimka významná. Ale jinak máte pravdu. U většiny buněk je to takhle, že když se otevřou chloridové kanály, dojde k hyperpolarizaci buňky. Výborně. Tak, tohle jsou ty věci, které se dějí na dendritu. Různé axony různých buněk tam přichází, vypouští tam své signální molekuly a dochází k nějakým lokálním depolarizacím nebo hyperpolarizacím té membrány. Všechny tyhle ty depolarizace a hyperpolarizace se spolu postupně sčítají a my dostaneme ve výsledku někde na té membráně nějakou změnu toho potenciálu. Nějakou, nevíme jakou, to závisí na tom, co tam přišlo za signály. To, co je ale... Ano? Výsledkem je hyperpolarizace. Oni by ho v nějakou chvíli začali odpuzovat. Jo? Čili zase stejně tak máme jakoby ten... Dokud není rovnováha mezi tou koncentrační silou, tím koncentračním gradientem a tím elektrickým polem, tak ty chloridové ionty potečou dovnitř. A ta rovnováha, já teď nevím z hlavy, kde je, ale není prostě v úrovni minus 80 nebo někde. Jo? Takže je to možný. Ale máte pravdu, že v jednu chvíli by se to taky zastavilo. Jo? Jakmile by ten potenciál začal být příliš negativní, tak už samozřejmě ty chloridové ionty nepotečou dovnitř. Jo? Akorát to není tady v téhle úrovni, takže oni dovnitř potečou. Jo? Tak, to, co je hrozně důležitá funkční vlastnost, nebo respektive rozdíl proti axonu u dendritu a těla, je, že tahle ta depolarizace membrány se šíří pouhou difúzí. Čili v podstatě, jak různě tady vtékají nebo vytékají ty ionty, tak ten náboj té membrány se prostě postupně mění jenom difúzí těch iontů podél té membrány. Proč to zdůrazňuji? Zdůrazňuji to proto, že ten signál, který přichází na dendrit, postupně slábne. Je pořád slabší, a protože to je difúze, takže prostě to difunduje dál a dál, a je pořád slabší a slabší a slabší. Stejně tak tady slábne. Prostě v závislosti na vzdálenost od toho, kde došlo k té depolarizaci, postupně ten signál slábne. Ale šíří se, ale je pořád slabší a slabší. Všechny tyhle ty signály, které přichází z dendritů, nebo z jednoho dendritu, nebo cokoliv, samozřejmě existují i synapse, které jdou přímo na tělo, neuronu a tak dále, takže všechny tady tyhle ty věci, se spolu sčítají a proto, jestli ten signál bude předán dál na axon, je důležité výsledný potenciál tady v téhle té části axonu. Jo, řeknu to ještě jednou. Všechny ty depolarizace, hyperpolarizace, všechny se postupně difundují vlastně, jo, skrze to tělo a skrze ty dendrity. A to, co je zásadní pro to, jestli ten neuron přenese tu informaci dál nebo ne,
je, jaký je ten výsledný potenciál v téhle části neuronu. Jak se tahle část neuronu jmenuje? Viděl by někdo? Akční potenciál není součást neuronu. Iniciální segment axonu. A pokud v iniciálním segmentu axonu dosáhne ta depolarizace určité úrovně, což se liší zase axon od axonu, ale často to bývá někde kolem minus 50 mV, liší se to, ale od minus 50 a pozitivněji, tak dojde k zásadní změně, jak se ten vzruch šíří. Doteď se šířil difúzí a odteď se začíná šířit pomocí akčního potenciálu. Jaký je rozdíl mezi akčním potenciálem a běžnou difúzí? Věděl by někdo? No, ten rozdíl je zásadní. A to je ten, že akční potenciál se nezeslabuje se vzdáleností. Ten je vlastně v každé části toho axonu je pořád zesilován na svoji 100% sílu. Má to svoji logiku, protože zatímco dendrity u většiny neuronů jsou krátké, jsou nějaké, řekněme, desítky mikrometrů, tak axony můžou být extrémně dlouhé. Že jo, axony nervů, které inervují svaly tady na malíčku, tak začínají někde tady v míše a musí prostě ten, já nevím, kolik to je, metr a něco, prostě musí dojít. A tím pádem, kdyby se ten vzruch, který vznikne někde tady v míše, kdyby se šířil pouhou jenom difúzí, tak jako tady u těch dendritů, tak tam nikdy nedojde. A nebo by musel být tak strašlivě silný, že by tam se jiskřilo asi. Jo? Jo? Takže ten zásadní rozdíl mezi tělem a dendrity a axonem je, že u axonu ten akční potenciál, který vznikne, se v každé části toho axonu zesílí znova na 100% a neklesá. Jo? Když bychom si to ukázali nějak jako graficky, tak tady ve vzdálenosti, tady se vzdáleností, jo, ta síla klesá, tady zůstává pořád stejná. Pořád na 100%. Jo? Tak, jak je to možné? Co je ten rozdíl, a teď se dostáváme konečně k té jako buněčné biologii nebo biochemii, co je ten zásadní rozdíl mezi axonem a zbytkem neuronu? Co jsou ty molekuly, které tam dělají ten zásadní rozdíl? Ta zásadní věc je, že v axonu od jeho iniciálního segmentu až potom nakonec, v té membráně axonu je veliké množství napěťově řízených sodíkových kanálů. Takhle se většinou označují NAV, V znamená voltage, takže napěťově řízené, a existuje jich spousta, takže za nimi by potom byly nějaký písmenka a čísla podle toho, o jakém konkrétním napěťově řízeném sodíkovém kanálu se bavíme. Ty napěťově řízené sodíkové kanály jsou všude možně. To není specialita axonu. To, co je specialita axonu a některých jiných vzrušivých tkání, vzpomenete si, my jsme se o napěťově řízených sodíkových kanálech totiž už říkali. Vzpomenete si, v jakým kontextu? U svalu. Přesně tak, u svalu. Protože u svalu ten akční potenciál po té membráně se šíří úplně stejným mechanismem jako u axonu. Takže axon, kosterní sval, a to jsou asi ty dvě hlavní tkáně, nejsou speciální v tom, že mají napěťově řízené sodíkové kanály, ale že jich tam mají hodně. Že ta koncentrace, že ta hustota těch napěťově řízených sodíkových kanálů je tak velká, že umožňuje postupné zesilování toho signálu. Za chvilku si ukážeme, jak tohleto funguje. Takže, napěťově řízené sodíkové kanály. Když řekneme napěťově řízené sodíkové kanály, co to znamená, že jsou napěťově řízené? Výborně. Otevírají se v odpovědi na změnu potenciálu na membráně. Jo? Na rozdíl, čili proti napěťově řízeným iontovým kanálům máme ligandem řízené iontové kanály. A o těch si potom budeme spoustu povídat u různých receptorů neurotransmiterů. Jo, takže máme ligandem řízené, napěťově řízené. Tohle jsou napěťově řízené. Jediné, co je otevře, je změna potenciálu. V tomhle tom případě depolarizace. Ano. Když máme teda hyperpolarizaci, tak probíhá
Bavíme se o dendritu. V tom dendritu může probíhat depolarizace i hyperpolarizace zároveň, protože se bavíme o lokálních jevech. Takže tady z tohohle axonu nějakého jiného nervu může jít neurotransmitter, který bude tu membránu hyperpolarizovat, a hned vedle může jít axon, který bude depolarizovat. A to, co se stane ve výsledku, je, když se sečtou tady tyhle, čili tohle plus a tohle minus, tak nám to dá nějaký výsledek. Když nám to dá nulu, tak se nestane vůbec nic. Pokud ta výsledná depolarizace ze všech těch inputů tady je minus 50 a pozitivnější, tak dojde k akčnímu potenciálu. Jinak se nestane vůbec nic. Mimochodem, tohle zajímavě ukazuje, že neurony nejsou jenom nějaký přepínače 1-0. Jo? Že neuron, doopravdy každý jednotlivý neuron, je vlastně už malý počítač, který sumuje dohromady, který sčítá a odčítá spoustu různých jako inputů, jo? Vstupů. Jo? Takže to jenom ukazuje, že ten nervový systém je vlastně ještě mnohem komplikovanější, než když si představíme, že každý neuron je jenom jako jeden bit v nějakém procesoru nebo něco. Je to mnohem komplikovanější a ty neurony dělají vlastně už sami o sobě relativně komplikované vlastně výpočty a na základě toho teprve posílají ten signál dál. Tak, zastavme se u napěťově řízených sodíkových kanálů. Jsou to fakt velice, velice významné jontové kanály, bez kterých by naše tělo nemohlo fungovat. A jak už to tak v přírodě bývá, když je něco, co je funkčně naprosto zásadní, tak se proti tomu vyvine nějaký toxín. Nějaký organismus si vymyslí, evolučně, si vymyslí nějakou látku, která dokáže ten enzym nebo ten kanál zablokovat a tím zabít nějakou svoji kořist. Napěťově řízené sodíkové kanály tím, že jsou super významné, tak se proti nim v přírodě vyvinuly desítky různých toxínů. Byť je to fascinující, tak vám je nebudu všechny říkat. A všechny dělají různé věci, některé víc otevírají, některé víc zavírají a tak dále. Ale řeknu vám o jednom z nich. Látka, o které jste možná slyšeli, nebo jste slyšeli o jejím původci, jmenuje se tetrodotoxín. Tetrodotoxín. Která je blokátorem, čili blokuje přímo ten por, blokuje napěťově řízené sodíkové kanály. A tetrodotoxín je z ryby, která se jmenuje čtverzubec, odtud ten název, tetrodotoxín, čtverzubec, ale mnohem známější je pod japonským jménem fugu. A o fugu jste možná slyšeli, jenom zvedněte ruku, kdo jste slyšeli o fugu. Výborně, je to taková slavná věc, že jo, velká delikatesa, ale když se nepřipraví správně, protože ten tetrodotoxín je převážně v zažívacím traktu, protože ho neprodukuje ta ryba, ale ta ryba žere nějaký plankton, který produkuje tady tuhletu šílenou látku. Takže to v zažívacím traktu a když se to nevydá pořádně, tak to člověka zabije. Smrtelná dávka pro člověka je asi 0,5 mg, 500 mikrogramů intravenózně a asi 2,5 mg perorálně. Takže je to jedna z opravdu jako velmi, velmi, velmi toxických látek. Byť ještě dneska si řekneme o nějakých, které jsou ještě mnohem toxičtější. Ano? Jak moc je to látka zjistitelná v tom COVID? Je zjistitelná, ale samozřejmě ten detekční limit prostě bude nějakým způsobem omezený. To znamená, když opravdu jako to bude 0,5 mg, tak je pravděpodobný, že se to nebude dát detekovat asi. Čili většina těch otrav samozřejmě je jasných z anamnézy, protože když vám někdo přijde s paralýzou celého těla a řekne, jedl jsem fugu, tak je asi jasný, čím to je. Jo, takže detekovat to asi jde, ale myslím si, že to je komplikovaný u těch nízkých dávek. Takže tetrodotoxín blokuje napěťově řízené sodíkové kanály. Jak ale tyhle ty napěťově řízené sodíkové kanály vlastně fungují? Máme klasický kanál, který je složený z nějakých kusů proteinů, které prochází membránou a v tom kanálu uvnitř je vytvořený nějaký pór. Tak fungují obecně jontové kanály. Jo? Je tam nějaký pór, který buď propouští všechny jonty, nebo jenom některé jonty a je to nějak chytře zařízeno. Jak ale udělat, aby ten kanál byl napěťově řízený? Z vaší znalosti, teďka klidně si můžeme dát minutku, dvě, abyste se zamysleli, klidně pobavili se sousedem, jak byste udělali jontový kanál,
Znáte, jak fungují proteiny, z čeho jsou složené. Jak byste udělali iontový kanál, který bude odpovídat na změny napětí na membráně? Tak klidně si dejte minutu, dvě, pak si to řekneme společně. Tak jo, házejte návrhy. Jak byste designovali ten protein, aby reagoval na změny napětí? Jenom... Super, no? Tak některé ty aminokyseliny podle toho, jaký mají ten konec, tak různě reagují, tak mají, no, mají různé změny napětí. No, to nemají. Mají různě rozložené ty elektrony, takže podle toho, jak se mění to napětí, tak... se může měnit ta konformace toho proteinu na základě toho, jak se to asi rozloží. Super, ale ještě mi tam chybí jedno klíčové slovo. Rozložení elektronů, to říkáme tomu možná trochu jinak, ne? Říkáme tomu náboj. Výborně, takže různé aminokyseliny, jejich poboční řetězce mají různé náboje a ty v tom elektrickém poli se budou rozdílně chovat. No, takže jak byste to využil, tady tuhle tenhle takže princip. Se podle mě v částech to proteinu vytvoří nějaký parciální náboj a ty se postupně jako nějak... A to nemusí být parciální náboj, ne? Nebo já jako kompletně náboj. Znáte nějaké třeba nabité aminokyseliny? Třeba arginín? Ne, to je normální náboj, ne jenom parciální. Teda za fyziologický pH. Ještě nějaký třeba nabitý aminokyseliny? Výborně, glutamát, ten má zase záporný náboj. Jo, jako těch nabitých aminokyselin je vlastně celkem hodně. Jo? Dobře, takže máme nějakou část proteinu, kde je třeba hodně nějakých nabitých aminokyselin. A tyhle ty části se potom můžou navzájem přitahovat a měnit konformaci toho proteinu, tak aby se otevřel. Tak, má někdo nějaký jiný návrh? Nebo jste došli všichni ke stejnému mechanismu? Ano? Tak v podstatě obě tady tyhle řešení jsou velmi blízko k tomu, jak to reálně funguje. Reálně opravdu ty napěťově řízené kanály, a to platí ke všem napěťově řízeným kanálům, netýká se to jenom sodíkových, ale taky vápníkových a draslíkových a tak podobně, tak mají v sobě domény, mají části, které ve své části mají spoustu nabitých aminokyselin a mají v tomto případě pozitivně nabité aminokyseliny. Jo? Samozřejmě teoreticky by to mohlo být klidně negativně nabité, ono to je celkem jedno, ale v podstatě já to teďka nakreslím schematicky a pak vám řeknu, jak je to doopravdy. Jo? Takže si můžeme představit, že tam je nějaká doména, která tady má spoustu pozitivně nabitých aminokyselin, takže třeba arginín nebo histidín by taky mohl, nebo lizín, dobře. Jo? Obvykle to je arginín nebo lizín. Tady u těchto proteinů. Takže je tady spousta pozitivně nabitých aminokyselin. Tak, za normálního stavu, to znamená, když je normální membránový potenciál, tak v tom elektrickém poli, který tam máme,
tady je spousta negativních nábojů, tady je relativně více pozitivních nábojů, tak se bude dít co? To elektrické pole bude ty pozitivně nabité aminokyseliny jakoby táhnout dovnitř do buňky. Je to tak? Protože je tady víc negativních nábojů, tak ty negativní pozitivní se přitahují. Jo, takže to bude jakoby táhnout to elektrické pole sem. Jakmile ale dojde k depolarizaci, a můžeme si třeba představit depolarizaci na 0 mV, což se děje běžně, jo? Takže tím zmizí tenhle ten rozdíl v tom rozložení iontů. A co se stane je, že relativně proti tomu klidovému stavu najednou vlastně ty pozitivně nabité aminokyseliny už nejsou taženy dovnitř a jsou vlastně uvolněny a můžou se jakoby vytáhnout ven z té buňky. Dává to smysl? Nedává to smysl. Dává to smysl. Super. No a co se stane v tomhletom případě je, že se otevře, že tím pádem tahle ta doména se vytáhne nahoru a tím se otevře ta záklopka, která blokovala ten por toho iontového kanálu. A ionty můžou začít buď vtékat dovnitř, nebo vytékat ven, podle toho, o jaký napěťově řízený kanál se jedná. Reálně tam žádná taková západka není. Ale v podstatě to funguje tak, že ten kanál se skládá ze spousty alfa helixů takhle kolem do kolečka a uvnitř je ten por. A ty alfa helixy jsou trošku takhle šikmo proti sobě. A to, co se stane, je, že se změnou toho potenciálu, jakmile jakoby vlastně se začnou tahat ty části, které mají pozitivně nabitý aminokyseliny nahoru, tak dojde vlastně k rotaci toho celého kanálu a tím se otevře ten por. A jakmile se zase ten potenciál vrátí zpátky, tak se zase zavře ten por. Jo, takže to by se mi trošku složitě kreslilo, takže jsem vám to nekreslil, ale možná jsou nějaké animace třeba na YouTube, kde se na to můžete podívat. Jo? Ale je to v podstatě takový rotační mechanismus, jak to celé funguje. Tak, když mi dáte ještě 5 minut, pak si dáme přestávku. Ale teď vám chci říct možná úplně nejdůležitější funkční vlastnost napěťově řízených sodíkových kanálů. Tady tenhle ten mechanismus otevření je super. Problém je ten. Představte si, že se vám tady na začátku toho axonu otevře první sodíkový kanál, napěťově řízený. Začne vtékat sodík dovnitř a vedle něho je další sodíkový kanál, tento depolarizací se taky otevře. Vedle něho další, ten se zase otevře, vedle něho další, ten se zase otevře a takhle to pokračuje dál, ta depolarizace. To je ještě jako ta jednoduchá část. Problém je v tom, že takhle by ten axon už zůstal navždycky depolarizovaný. Protože v podstatě neexistuje způsob, jak tu membránu repolarizovat. Jo? Pořád tam teče dovnitř sodík, pořád teče dovnitř sodík. Jak můžeme tu membránu repolarizovat zpátky, aby se ty sodíkové kanály zase uzavřely? Žádný takový způsob není. Mohli byste říct, no tak otevřou se draslíkové kanály a ty začnou vypouštět draslík, to je sice hezký, ale tím pořád budeme maximálně vyrovnávat ty proudy těch iontů. Takže k tomu, aby ten akční potenciál fungoval a abychom nejenom membránu dokázali depolarizovat, ale dokázali ji potom zase repolarizovat, abychom mohli pustit další akční potenciál, tak potřebujeme to, aby se ty kanály, ty napěťově řízené sodíkové kanály, sami od sebe, nezávisle na potenciálu, zase zavřely. A to se opravdu děje. Ty napěťově řízené sodíkové kanály se po 1 až 2 milisekundách po otevření sami od sebe zavřou. Ale pozor, oni se nemůžou zavřít tady touhletou záklopkou, která reaguje na potenciál. Ta totiž reaguje na potenciál, ta je pořád vytažená ven, to se nezavře. Takže chytrá příroda vyvinula ještě druhou záklopku, která je, představme si, že je třeba tady, která po 1 až 2 milisekundách se automaticky sama zaklapne. Tím ten kanál, a teďka dávejte pozor, tím ten kanál zůstává otevřený, ale je inaktivovaný. Takže tohle je takzvaná inaktivační záklopka. Tohle je záklopka, která je otevírá, a tohle je záklopka, která ten kanál inaktivuje. To, co je hrozně důležité, je,
že jakmile je ten kanál inaktivovaný, tak jediná věc, která ho může vrátit zpátky do stavu, kdy se může zase otevřít, je repolarizace membrány. Takže on už se znovu neotevře, dokud nedojde k repolarizaci membrány. Řeknu to ještě jednou. Při depolarizaci dojde k otevření toho kanálu. 1-2 milisekundy poté se zaklapne inaktivační záklopka. Tím ten kanál přestane propouštět ionty. A dokud nedojde k repolarizaci membrány, tak už se ten kanál nikdy neotevře. Už zůstane prostě inaktivovaný. Teď vám to připadá, že zdůrazňuju něco, co vypadá jako hrozně obskurní věc ohledně nějakého kanálu. Nicméně, tahle ta vlastnost způsobuje, že ten akční potenciál, jenom tahle vlastnost způsobuje, že akční potenciál se vždycky šíří jenom jedním směrem. Proč tomu tak je? No, kdyby se totiž ty kanály jenom normálně zavíraly a pak se zase mohly při depolarizaci znova otevřít, tak si představte, když ten akční potenciál je někde tady, tady už je repolarizovaná membrána, tak ten akční potenciál by se z tohohle místa musel začít šířit na obě strany. Protože vlastně i tady by se začaly otevírat kanály, i tady by se začaly otevírat kanály. A je to pouze... Chápete, co jsem teďka tady udělal? A je to jenom díky té inaktivaci, která způsobuje, že všechny tyhle ty kanály jsou inaktivované. To znamená, tady už jsou možná repolarizované, tady už je to v pohodě, ale tady pořád se šíří za tím akčním potenciálem zóna inaktivace, která blokuje ten akční potenciál, aby se nemohl pustit zase zpátky a neběžet zpátky. Jo? Takže ta inaktivační klapka, která v tomhletom případě ale doopravdy je taková klapka, tam totiž v podstatě na tom iontovém kanálu vlaje taková doména, která tam jako není příliš zafixovaná. A která, jakmile se ten por otevře, tak se vlastně zaklapne, jako když máte, já nevím, ve vaně vytýká něco ven a máte tam kapesního igeliťák, tak se to prostě, jakmile to vytýká ven, tak prostě ten igeliťák se do toho chytí a zaklapne to. Takže takhle to přesně funguje. Tohle je jako opravdu reálně tak. Jo? Hrozně zajímavý mechanismus a když si pak o tom třeba budete chtít přečíst, tak ty různé toxíny, které se vážou na různé části toho kanálu a dělají s ním spousta zajímavých věcí, tak je to celkem fascinující. Máte k tomuhle nějaký dotaz? Pokud ne, tak si dáme si tříminutovou přestávku, tři minuty a budeme pokračovat. Ještě než se dostaneme k synapsi, tak na základě i dotazů, který jsem měl během přestávky a prosím, ptejte se, když řeknu, jestli máte nějaký dotazy, protože pak musím říkat to samý třikrát, protože za mnou přijdou tři lidi, což se teď nestalo, ptali se každý něco jiného, ale řeknu, máte nějaký dotaz, tak se zeptejte, protože pak můžu odpovědět všem. Ale ještě chci zdůraznit, co se děje při tom akčním potenciálu. Díky té inaktivaci a repolarizaci. Takže si představte, že pokud červeně je zóna, kde aktivně dochází k depolarizaci, kde je ten opravdu akční potenciál, tak za ním je zóna inaktivace, kde ta membrána je pořád ještě depolarizovaná, ale už tam neproudí žádné sodné ionty, protože všechny ty kanály jsou inaktivované. A teprve zatím, díky otevření draselných iontů a tak dál, dochází k repolarizaci a tahle ta část už je repolarizovaná, buď úplně repolarizovaná, nebo částečně repolarizovaná. A tam, v téhleté zóně, už může vzniknout další akční potenciál. A velmi často, když se podíváme na reálné neurony, tak neurony posílají vlastně spoustu akčních potenciálů za sebou a v té frekvenci akčních potenciálů je informace. Jo? Takže to si budete říkat příští rok v neurofyziologii mnohem detailněji, jo? Ale vlastně pomocí té inaktivace je možný posílat několik akčních potenciálů za sebou v nějaké vzdálenosti v podstatě. Dává tohleto smysl? Jsem teď tady nakreslil? Asi ne, ale pokusil jsem se aspoň. Dobře, tak. Teď se pojďme podívat, ano? A repolarizace ve fáze jakoby
K repolarizaci, to jsem trošku doufal, že už víte, jak dochází k repolarizaci, ale k repolarizaci dochází převážně a zase zjednodušeně tak, že jakmile se inaktivují ty sodné napěťově řízené kanály, tak sodík už neteče dovnitř, ale otevřou se napěťově řízené draselné kanály, které se otevřou v podstatě hned při té depolarizaci, takže ne až po té inaktivaci, ale hned se otevřou napěťově řízené draslíkové kanály, které se neinaktivují tímhletím způsobem, takže v podstatě z nich začne vytýkat draslík a ten dorovná zpátky ten potenciál zase na začátek. A pak to může jet furt takhle do kločka. Ano? Přesně tak. Při repolarizaci dojde k zavření a tím pádem ta inaktivační klapka jde pryč. Zavřou se a jsou připravené zase, aby se mohly otevřít. Ale až při repolarizaci. Jo? Do té doby budou zavřeny, budou inaktivovaní do nekonečna. Jo? Bezva. Tak, pojďme se podívat na synapsy. Jak to funguje na synapsy? Tak, nebudu vás otravovat strukturou synapse, protože to víte, nebo prostě ještě uslyšíte. Máme presynaptický neuron, postsynaptický neuron. V tom axonálním zakončení, v tom synaptickém zakončení jsou nějaké organely, nebo je tam něco zajímavého? Jsou tam mitochondrie, nepochybně. Jsou tam mitochondrie, protože je potřeba spousta energie, což víme ještě za chvilku, spousta ATP. Jaký další organely tam třeba můžeme mít? Jsou tam vezikuly, samozřejmě. Jsou tam vezikuly, které obsahují neurotransmitér. Velmi důležité. Tady samozřejmě budou receptory pro ten neurotransmitér. Mikrotubuly, velmi důležité, protože nám umožňují, aby ty sekretorické vezikly nebo jiné části, aby mohly být transportovány z buněčného těla, protože to, co nemáme v axonu, to, co nemáme v tom axonálním zakončení, je samozřejmě jádro a drsné endoplasmatické retikulum. Takže všechny proteiny, které jsou potřeba tady, musí být vyprodukovány v těle neuronu a musí tady být potom mikrotubulárním systému, musí být dopraveny do toho axonálního zakončení. Znova si představte, když máte od těla do axonálního zakončení metr, nevím, 20 nebo kolik to je, jo, tak to trvá poměrně dlouho. Jo? A zase si na konci dneska, na konci té přednášky řekneme, proč je to důležitý a jaký to má vliv na účinky některých léků. Spousta věcí v axonálním zakončení, nebudu se tím teďka zabývat. To, co chci ale tady k tomuhle klasickému obrázku synapse přidat, je ještě třetí buňka. A to je co za buňku? Gliová. A gliová jaká? Je to astrocyt. Já to kreslím možná trochu blbě, protože v podstatě ty astrocyty mají takové výběžky, které by vlastně mohly vypadat trochu jako ten axon, ale prostě, aby to vypadalo dostatečně jinak, tak tohle je astrocyt. A astrocyty, které tvoří velikou část té gliální masy v centrálním nervovém systému, jak už jsem říkal, tak se účastní velmi významnou měrou na signalizaci mezi nervovými buňkami i potom mezi gliovými buňkami. Já teďka nebudu zacházet do velkých detailů, protože si to řekneme u těch jednotlivých neurotransmiterů, ale to, co astrocyty minimálně dělají, je, že importují některé neurotransmitery a pak je recyklují nějakou cestou zpátky do neuronu. Budeme si povídat o tom detailněji. A ta druhá věc, která je novější, je, že i astrocyty mají receptory na sobě, receptory pro některé neurotransmitery. A byť astrocyt nedokáže vytvořit akční potenciál, takže nefunguje tak jako axon, ale ten účinek toho neurotransmiteru se může tím astrocytem šířit taky a šíří se pomocí třeba například vápníkových vln nebo něčeho dalšího, se šíří. A protože ten astrocyt se těmi svými výběžky dotýká mnoha různých synapsí všude možně, tak skrze něho vlastně lze ovlivňovat na dálku neurotransmisi na několika různých synapsích. Což asi hraje roli v tom, jak ten mozek míchá, fungují, ale nikdo přesně neví jak. Jo? Tak jenom, abyste nezapomínali, že astrocyt. Tohle je takzvaný obrázek, také trojité
trojité synapse, se tomu říká tripartite, nebo trojčlené, možná přeložit, nevím, jak bych to přeložil do češtiny, synapse, a nezapomínat na ten astrocyt. Bavíme se samozřejmě v centrálním nervovém systému, ne v periferii. Tak, o čem chci ale mluvit detailněji dneska, je mechanismus, jakým dojde k vyplavení neurotransmiteru z toho presynaptického zakončení. K tomu si nakreslíme větší synaptické zakončení, nebo presynaptický neuron. A to, co nás bude primárně zajímat, je, jak se stane, že ty vezikuly, které obsahují neurotransmiter, mimochodem v podstatě ty vezikuly vzniknou nějakým docela komplikovaným způsobem, pak je do nich ten neurotransmiter napumpován pomocí různých transportérů a teprve potom dojde k jejich jako vyplavení. Jo? Já nebudu úplně zacházet, protože to je docela komplikovaný proces, ale tohle to chci zdůraznit, že to není tak, že jako ten neurotransmiter vznikne v nějaké organele a tam se potom jako odštípne a už je obsažený v tom nějakém veziklu, tak to není. Vezikly vznikají zvlášť, jako vlastně materiál nějaký, do něho se napumpuje ten neurotransmiter a pak jsou připravený k tomu vypuštění. Má to zase nějaký dopad, protože až se budeme bavit o nějakých látkách, které s tím interferují, tak abyste viděli, že to takhle nějak je. Tak. Ten molekulární mechanismus vyplavení neurotransmiterů z těch veziklů je úplně stejný jako u klasické exocytózy. Takže to, co vám teďka budu popisovat na úrovni jednotlivých proteinů a nějakých mechanismů, je úplně stejný pro jakýkoliv jiný typ, nebo analogický, nebo velmi podobný, pro jakýkoliv jiný typ exocytózy. A je do dost velké míry podobný taky pro situaci, kde vezikl z jedné organely jde do druhé organely. Věděli byste, mezi jakýma organelama se tohle to děje? Běžně? A endoplazmické retikulum. Jo? Takže endoplazmické retikulum a Golgi komunikují pomocí tady těchto veziklů a ten mechanismus, který si tady řekneme, je v obecných obrysech velmi, velmi podobný. Jo? Takže ten mechanismus je aplikovatelný na většinu nějakých jako fúzí veziklů s membránou. Tak. Zjednodušíme to, bude tady jenom jeden vezikl a ten vezikl je nějakým způsobem, když už je připravený k vyloučení, tak je nějakým způsobem připoutaný k té membráně. Jo? Říká se tomu docking a je tam spousta nějakých proteinů, které v tom hrají roli, ale to teďka nechme stranou. Jo? Ale prostě on už je nějak trošičku přichycený k té membráně a je prostě ready na to, aby když přijde dostatečný signál, tak aby se vyplavil. Co je tím signálem? Co je tím signálem pro vyplavení neurotransmiterů ze synaptického zakončení? Změna potenciálu. Změna potenciálu? Jo, OK. Čili přichází depolarizace ve formě akčního potenciálu. Ta depolarizuje celou tu membránu. To samo o sobě ale ještě signálem není. Tak jako u většiny buněk je signálem k nějaké akci nějaký druhý posel a tady v tomhletom případě to je vápník. Čili stejně jako u svalu, je to vápník. Jinými slovy, máme napěťově řízené vápníkové kanály, které fungují velmi podobně jako ty sodíkové, čili otevřou se při depolarizaci a ty vpustí vápník dovnitř. To, co je ale zajímavé, nebo jako to, co je obecně pravda u většiny buněk, tyhle ty jontové změny se dějí hrozně jako lokálně. Vzpomeňte si, když jsme se bavili o mitochondrii, nebo já už o čem, jsme si říkali, že cytoplazma a stejně tak matrix mitochondrie není žádný vodný roztok, kde molekuly volně prochází a volně difundují. Je to poměrně hustý gel, skrz který nějak se jako dostat pro většinu molekul je hrozně těžké. Vzpomínáte si na to, že jsme si tohle říkali? Totéž platí tady. To znamená, já jsem sice nakreslil ten napěťově řízený vápníkový kanál tady a možná tam taky je. Ale kdyby se pak ty vápenaté jonty měly dostat k tomu veziklu, tak to bude trvat strašně dlouho. Takže téměř vždycky v buňkách ty věci, co prostě fungují spolu, tak jsou vždycky velmi blízko u sebe. Takže stejně tak ty napěťově řízené vápníkové kanály, které jsou relevantní pro vyplavení těch veziklů, jsou velmi blízko k tomu samotnému veziklu. Jo? Jsou prostě vlastně součástí nějakého celého aparátu, který tam je. Takže opravdu signálem je zvýšení koncentrace vápníku v
řekl bych cytoplazmě, ale bavíme se o nějakém malém kousku cytoplazmy. Tak, co se stane potom? Na tom samotném veziklu je senzor vápníku, který se jmenuje synaptotagmín. Jo, to jsem vám možná mohl říct na začátku, bude tady spousta podivných men proteinů. Jmenuje se synaptotagmín. A synaptotagmín, podobně jako kalmodulín nebo cokoliv dalšího, naváže na sebe vápník, změní svoji konformaci a ta změna konformace způsobí, že najednou se chce začít nalepovat na fosfolipidy. Zvýší se jeho afinita k fosfolipidům, k membráně. Jo? Vystaví jiné kusy svého proteinového těla a zvýší se jeho afinita k membráně. No a jak se tam ten vezikl jako nějak hrká v té cytoplazmě, tak se zvyšuje pravděpodobnost, že já jsem to nakreslil strašně daleko od sebe, ale oni nejsou takhle daleko od sebe, tak se zvyšuje pravděpodobnost, že se ten synaptotagmín nalepí na membránu a že vlastně přiblíží ten vezikl ještě blíž k membráně. Tak, v tuhletu chvíli přichází do hry tři proteiny, které patří do skupiny takzvaných snare proteinů. Nevím, jakou barvou. Snare proteiny. To je akronym z nějakého šíleného spousty slov. Můžete mu říkat snáre, jestli chcete. Je to asi úplně jedno. Snare proteiny, kterých existuje celá řada. A to, co je na nich zajímavé, je, že obsahují snare doménu, která je typická pro tyhle proteiny. A ty snare domény, já ji budu vždycky kreslit jako takovou, jako tohle, bude snare doména. A ty snare domény fungují jako suchý zip. Když máte dvě nebo víc těch snare domén vedle sebe, tak oni mají tendenci se prostě slepit k sobě. Jo? Mají tam spoustu hydrofobních aminokyselin na pomoci hydrofobních interakcí se prostě takhle slepí k sobě, když se dostanou dostatečně blízko. Jo? Spousta snare proteinů. Z hlediska buněčné fyziologie se ty snare proteiny rozdělují na dva základní typy. Ono už to dělení dneska je trošku jiné, ale tohle je podle mě srozumitelnější. Rozdělují se na V snare a T snare, no, V snare, T snare, je to jedno. To V znamená vezikulární a to T znamená jako target, cílová. Takže některé ty snare jsou na veziklu a jiné jsou na té cílové membráně, se kterou mají fúzovat. V tomto případě je to plazmatická membrána, ale může to být taky membrána Golgiho aparátu. Jo? Prostě nějaký cíl, kam ten vezikl se má dostat. Proč tohleto rozdělení dává smysl? No proto, že aby ty dvě membrány, to znamená ta vezikulární membrána a ta cílová membrána, mohly sfúzovat dohromady, tak potřebujeme mít tady tyhle ty suchý zipy na jedné straně i na druhé straně, aby se zapletly do sebe a vlastně přitáhly ty dvě membrány dohromady tak, aby mohly sfúzovat. Jo? Takže proto máme T snare a V snare, nebo T snare a V snare. Tak. Teď si pojďme říct, jaký to jsou, aspoň v případě toho neuronu. Tak, ten hlavní V-snare se jmenuje synaptobrevín. Synaptobrevín. Takže to je V-snare, je na veziklu. Pak máme na té cílové membráně máme hned dva T-snares. Jeden se jmenuje, už dochází barvy trošku, ale jeden se jmenuje syntaxín. Syntaxín.
syntaxín. Jo, vidíte, že je píchnutý do membrány. Tady je píchnutý do téhle membrány, tenhle je píchnutý do téhle membrány. A pak je tam ještě jeden protein, který je úplně fascinující. Ten se jmenuje SNAP25. Zkusím fialovou, ale nevím, jestli to bude úplně dobrý nápad. SNAP25 je zajímavý v tom, než ho nakreslím, tak vám to řeknu, že obsahuje hned dvě snare domény. Takže je to takový suchý zip, už vlastně připravený nějak jako dohromady. A další věc je, není to transmembránový protein. Je to protein, takže to jsou ty dvě snare domény, jedna snare doména, druhá snare doména. A je to protein, který je přichycený v té plazmatické membráně pomocí kyseliny palmitové, pomocí zbytku kyseliny palmitové. To je něco, o čem jste slyšeli, že spousta proteinů pomocí nějakých lipofilních molekul se přichycuje k membráně. Slyšeli jste, věděli byste nějaký jiný příklad proteinu, který je takhle přichycený k membráně pomocí lipidových nebo izoprenoidních zbytků? No některé G-proteiny, ano. Ano, zejména malé G-proteiny, mají farnezylové zbytky, takže ano, G-proteiny určitě by k tomu patřily. Fosfolipázy některé. Jo, jako je spousta proteinů, které jsou přilepené k membráně, ale nejsou tam přilepeny pomocí toho, že jsou transmembránové, ale pomocí lipidových, lipofilních zbytků. Kyselina palmitová, kyselina myristová, farnezyl nebo nějaký další zbytky. Je to docela častá věc a zase existují léky, které zasahují tady do tohohle a nějak zajímavě fungují. Takže máme SNAP25, máme synaptobrevín a syntaxín. Takže máme celkem 4 snare domény, které jenom čekají na to, až se dostanou dostatečně blízko k sobě, budou se moct proplést dohromady a budou moct ten vesikl přitáhnout úplně k membráně. Takže to, co se stane po té, co se tam dostane ten vápník, který to celé nastartuje, tak ten vesikl se úplně přiblíží, všechny ty snare proteiny se propletou dohromady. Doufám, že je srozumitelné, jak jsou hezky propletené dohromady. Tak a to přitáhne ten vesikl úplně blízko k membráně a jakmile ty dvě membrány se dotknou, tak oni mají tendenci se vlastně prolnout, protože tam máme dvě lipidové dvojvrstvy, takže se prolnou, udělá se tam díra a ten neurotransmitter vyteče ven. Tak, tenhle ten proces, který jsem celý tady ukázal, nepotřebuje žádné ATP. Tady je tam prostě nachystaný a nepotřebuje žádné ATP a v podstatě všechny ty proteiny už jsou připravené jenom na to, aby tohle to celé udělali. Z čehož logicky vyplývá, že potřebujeme ATP na to, abychom to vrátili zase zpátky do toho původního stavu. Tenhle ten proces je zase velmi komplikovaný a děje se tam spousta různých zajímavých teda věcí, ale nebudu do toho zacházet. Ale jenom vám zmíním jeden protein, který se jmenuje NSF, a to je ATPáza, která dokáže rozplést ty snare domény a vrátit je zpátky do toho původního nezapleteného stavu. Jo, takže to ATPáza, která za spotřeby poměrně velkého množství ATP, je rozplete zpátky, aby zase byly nachystané pro tu další akci. Jinak, jak říkám, ta recyklace těch vesiklů je mnoha krokový proces, kde některé jednotlivé části ještě nejsou úplně dobře prozkoumané a děje se tam fakt strašná spousta věcí a je to zajímavé. Pokud vás to zajímá, tak to samozřejmě najděte, ale je tam toho poměrně hodně. Tak, máte nějaký dotaz tady k tomuhle? Je to srozumitelné? Jo.
protože tenhle ten mechanismus je obecný pro všechny nervová zakončení, jak jsem říkal, pro velkou část jiných typů fúze vezikulu s membránou. Tak stejně tak, jako u těch napěťově řízených sodíkových kanálů, tak si příroda dokázala vyvinout velmi účinné toxíny, které tomuhle dokážou zabránit. Zase je to logické, protože když dokážete zabránit synaptickému přenosu v nějakém zvířeti, tak je jasný, že ho velmi rychle zabijete. V tomhletom případě já vám chci říct o dvou toxínech, o kterých jste v podstatě už slyšeli všichni. Ale teď se jenom dozvíte, jak fungují. Ten první z nich je asi podstatně známější a je to, oba dva ty toxíny jsou bakteriální a oba dva jsou ze stejné skupiny bakterií, které se jmenují Clostridiales, Clostridium. A ten, co je známější, je botulotoxín. Botulotoxín je produkován bakterií Clostridium botulinum. A kde se s ním můžeme setkat? Prosím? Ne, to ne. Přesně tak. Clostridia jako bakterie jsou anaerobní. Musí žít bez přístupu kyslíku. Jo? Máme jich spoustu často ve střevech a tak dále. Clostridii existuje celá řada a jsou to všechno anaerobní bakterie. A Clostridium botulinum se za určitých okolností může dostat do konzervovaných potravin. Proto je to takový to, dávejte si pozor na nafouknutá víčka a tak dál, protože jeho spory, obecně Clostridii, vydrží i poměrně vysokou teplotu. Takže i při nějaké konzervaci, při prostě zavařování a tak dál, se může stát, že se ne všechny ty spory zničí a potom to Clostridium tam může vyrůst. Ta bakterie sama o sobě není nijak nebezpečná, ale je nebezpečný ten botulotoxin, který produkuje. Proč je botulotoxín tak nebezpečný? Protože je schopen zabránit fungování SNAP25. A to jak? To je na tomto nejzajímavější. Zatímco tetrodotoxín, o kterém jsme si říkali předtím, který blokuje napěťově řízené sodíkové kanály, tak si prostě sedne do toho kanálu a zablokuje ho. Nic zajímavého na tom. Botulotoxín, respektive ono jich víc těch botulotoxínů, je enzym. Je to proteáza, která se docela komplikovaným mechanismem, je to teda veliký protein, a ta bakterie, respektive ta evoluce, jak je chytrá, tak vymyslela způsob, jak ho dostat do nervové buňky, komplikovaně. Jsou tam nějaký jiný proteiny, které vlastně udělají kanál, udělají díru do membrány, aby tam ta proteáza mohla dojít. Fascinující. A jakmile se botulotoxín, ta proteáza, jakmile se dostane do buňky, tak specificky rozštípe SNAP25. A tím zabrání funkci té dané synapse a ta synapse prostě nefunguje. Vy samozřejmě víte, že botulotoxín se používá v medicíně. Na co se používá? Ne, nepoužívá se jako anestetikum. A na co se používá botox? Na vyhlazování vrásek. A víte, jak to funguje? Proč se vyhlazují vrásky po botoxu? Ví to někdo? No, funguje to velmi jednoduše. Pomocí injekce botulotoxínu vy paralyzujete svaly, respektive ty nervy, které inervují svaly obličeje. A když ty svaly nejsou zapnuté, tak gravitace krásně vyhladí ty vrásky. To je všechno, co to dělá. Jo? Vy jenom paralyzujete prostě ty svaly, aby se nestahovaly, aby nevytvářely ty vrásky a ono to, ten obličej vypadá jako hezky, ale zároveň třeba přijde to jako mimický. Ne, když to udělá dobře, tak o ně nepřijdete. Ale v podstatě to je celý účinkování botoxu. On prostě zabrání synaptickému přenosu a paralyzuje ty svaly. Jo? Stejně tak botox se někdy používá třeba na zabránění nadměrnému pocení. Úplně stejným způsobem. Jo? Dá se ta injekce, ono to zablokuje přenos těch nervů, které inervují potní žlázy a člověk se přestane nadměrně potit. Jo? Čili nic jiného ten botox nedělá, než prostě, že zabrání synaptickému přenosu. To, co je ale zásadní pro účinek botoxu, věděli byste, jak často se dávají ty injekce?
Jako představte si, že byste si museli brát nějaký jiný inhibitor nějakého jontového kanálu. Tak ho musíte brát každý den, možná několikrát denně. Ale botox, protože rozštípe tyhle ty proteiny, tak účinkuje několik měsíců. Proč účinkuje několik měsíců? Přesně tak. Protože jsme si řekli, a vy to víte, proteiny se syntetizují v těle neuronu někde daleko, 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 daleko. To znamená, jakmile my tohleto štípneme, tak ten neuron si musí vytvořit ten nový protein v těle a postupně přes ty mikrotubuly ho dopravit zpátky do té synapse. A to trvá prostě několik měsíců. Takže vlastně to stačí podávat tuhletu injekci, myslím, že se to dá jednou za 3 nebo jednou za 6 měsíců, podle toho, kde to je potřeba. Jo? Takže docela zajímavý mechanismus. Ten druhý toxín, a to už budeme končit, se jmenuje tetanotoxín a produkuje Clostridium tetani. To samozřejmě způsobuje nemoc, kterou znáte, to je tetanus. Věděl by někdo, jak se projevuje tetanus? Jenom teda ještě řeknu k tomu botulotoxínu. Jo? My jsme si říkali o tom použití, ještě vydržte minutu. My jsme si říkali o tom použití v medicíně, ale otravy botulotoxínem existují, nastávají, prostě to, že někdo sní to zkažený maso nebo něco dalšího, konzervovaný. A to se projevuje paralýzou, poruchama dýchání a vlastně kompletní, při vyšší dávce, kompletní paralýzou a případně i smrtí člověka. Jo, takže je to velice závažná věc. A botulotoxín je jeden z nejsilnějších toxínů známý vůbec. Jo? Tam se opravdu jako ty smrtelné dávky počítají ve zlomcích mikrogramů. Jsou to opravdu jako neuvěřitelně malé množství toho toxínu, které může zabít člověka. Jo, takže je to extrémně toxické a způsobí to paralýzu. Ano. Ano. To nevím, jak prochází přes hematoencefalickou bariéru, ale tím, že, jak jsem říkal, vlastně těch peptidů nebo těch proteinů je tam spousta a ty ostatní všechny, kromě té proteázy, jsou tam jenom proto, aby to dostali tam na to místo, kam to mají. Ale já si myslím, že se to především nedostává do centrálního nervového systému, do periferního. Že to ochrnutí způsobí ten účinek v periferii. Tak, tetanus, jaký má příznaky tetanus? Křeče. Opravdu jako obrovská dráždivost, typicky u těch lidí, kteří mají tetanus, tak jakýkoliv zvuk nebo prostě záblesk nebo něco způsobí celotělový obrovský křeče. Tetanotoxín dělá velmi podobnou věc jako botulotoxín, akorát štípe synaptobrevín. Tak a teď si řeknete, jak je možný, že když dělají plus minus to samý, jak je možný, že jeden způsobí paralýzu a druhý způsobí křeče, což je jako pravý opak. Je to daný tím, do jakého typu neuronů se dostane ten toxín. To znamená, zatímco botulotoxín je cílený těma svýma ostatníma proteinama, které ho dostávají do neuronu, který používají převážně acetylcholín a způsobují stahy teda svalů a tím pádem dojde k paralýze, tak tetanotoxín je cílený do inhibičních neuronů, zejména do inhibičních neuronů v míše, glicín, možná GABA, do inhibičních neuronů a ty, když zabrání té inhibici, tomu vylévání těch inhibičních neurotransmiterů, tak způsobí celotělový křeče při každém sebemenším podnětu. Tak, máte nějaké dotazy? Ne-li, tak se uvidíme brzy.